Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. Minulý týden jsme druhý díl šesté části politického islámu ukončili v páté kapitole, zabývající se ukázkovými příklady v diskuzi o islámu. Dnes budeme pokračovat v tom též, tedy ukázkovými příklady v diskuzi o islámu, abychom věděli, jak fundovaně o něm debatovat. Než začneme, dovolím si opakovat to, co jsem říkal na začátku této, tedy šesté části tohoto cyklu, a stále to opakuji, Nepto považuji za naprosto nezbytné. Tato šestá část je užitečná zejména pro ty, kteří se chtějí pouštět do diskuzí s těmi, kteří obhajují možnost průniku islámu do Evropy, potažmo do České republiky. Protože jakmile člověk pochopí skutečnou podstatu islámu, dost možná o ní bude chtít přesvědčit ostatní, neboť lidé o islámu získali z médií falešnou představu, pro kterou hledají argumenty a omluvy. V případě znalostí argumentace založené na faktech nedostanou omlouvači islámu, jeho výtači, jejich finančníci a soukmenovci možnost diskutéra oblbovat. A tím jej zahnat do kouta a nerušeně provozovat své migrační rejdy. Myslím, že je na nejvýš nutné sledovat tuto část našeho cyklu a tím zvyšovat povědomost o politickém náboženství, které má snahu zničit naší civilizaci. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Teď už nezbývá, než vám popřát ničím nerušený poslech dalších kapitol z knihy Věcná argumentace, jak debatovat o islámu. Vyplňte prázdná místa. Toto je velmi užitečná technika, díky níž se nestavíte proti tomu, co váš oponent nebo student říká. Namísto toho doplníte chybějící informace. Uveďte druhou stránku dualismu. Půvab tohoto přístupu spočívá v tom, že oponenta nenapadáte, takže nemá potřebu opětovat úder a hádat se. Islámská doktrína má dvě tváře. Když někdo zmíní nějaký aspekt islámu, který se mu zdá být pozitivní, tak pouze doplňte tu druhou stránku – mluví se o mekánském islámu, doplňte chybějící část, mluvte o tom medínském. Tematický přechod Tematický přechod nepatří do metod vědecké argumentace, je to diskuzní strategie. Zpočátku, až budete s někým diskutovat tváří v tvář, můžete se ocitnout v neznámých vodách a v některých oblastech pocitovat nedostatek znalostí. Diskutujete-li online nebo píšete dopis redaktorovi, můžete si fakta dohledat, ale v diskuzi tváří v tvář se z taktických důvodů můžete rozhodnout, že pomocí uvedené strategie změníte téma. Muslimové to dělají neustále. Přechází k obvinování křížových výprav, křesťanů nebo kolonialismu. Řečnická taktika vám může pomoci spor vyhrát. V tomto případě místo vědecké argumentace použijte argumentaci emotivní. Je to natolik účinná technika, že byste o ní měli vědět pro případ, že ji budou uplatňovat ostatní. Je to velice jednoduché. Přejděte k Mohamedovi. Vždycky máte možnost stočit řeč k Mohamedovi. Například, když se diskutuje o tom, co je v Koránu, řekněte, že se v něm opakovaně píše, že všichni muslimové musí následovat dokonalý příklad Mohameda. Jakmile jste zpátky u Mohameda, můžete přejít k postavení žen, nenávisti vůči židům, násilím páchanému na intelektuálech a umělcích, otroctví a tak dále. Slovní napadání. Svého oponenta nikdy nenapadejte, nezvyšujte hlas, neurážejte ho. Tak ho stejně nepřesvědčíte, jen rozčílíte a on se ještě více zatvrdí. Vešké diskuze by měly být vedeny ve výukovém módu. Slovní napadání rozhodně nevytváří příznivé podmínky pro učení. Svědčí pouze o vaší neprofesionalitě a nedostatku sebeovládání. Když naopak někdo napadá vás, bude se vaše reakce odvíjet od toho, zda se jedná o zastánce islámu nebo o muslima. Pokud je to muslim, poděkujte mu, že je tak dobrý muslim a že jedná podle Koránu a suny. V Koránu je spousta urážek a nadávek na adresu káfirů. Mohamed káfirům často nadával a urážel je. Slovní napadání k autoritářské argumentaci a islámu patří. Poděkujte takovému člověku, že vám předvádí, jak funguje islámská logika a argumentace. Jeho dalším islámským krokem by měla být nějaká forma vyhrožování. Zeptejte se, zda vám chce předvést i tento krok. Pokud se nejedná o muslima, zůstaňte u tématiky autoritářského myšlení. Poukažte na to, že urážky, nadávky a schazování jsou součástí autoritářského myšlení. Vyrůkujte stvrzením, že autoritářské myšlení je součástí velké lži zvané oficiální islám. Sekulární muslimové těm náboženským věcem v úvozovkách náboženským věcem nevěří. Tak zaprvé, proč mluvit o jednotlivých muslimech? Proč by měl jakýkoliv jedinec dokazovat něco o skupině? Znáte-li osobně nějakého křesťana, který podvádí, dokazuje to něco o křesťanství? Ne, nebavte se o muslimech. Pouze se zmíňte, že existují tři druhy muslimů. Mekánský, medínský a ten, který se řídí zlatým pravidlem. Muslimové, řídící se zlatým pravidlem, jsou v podstatě káfiři, Protože nevyznávají islámskou dualistickou etiku, ale etiku kafirskou. Jde-li o sekulárního muslima, zkuste zjistit, jakou část Koránu a suny odmítá a proč. Byl bych velmi překvapen, kdyby vám něco takového skutečně řekl. Proč by muslimské ženy neměly nosit hijab? Hijab symbolizuje podporu šarie. Šaria se zakládá na dualismu a podrobení. Z toho plyne, že hijab je symbolem nenávisti, protože vyjadřuje podporu právu šaria, jehož součástí je nenávist ke káfirům a násilí proti nim. Modlitba na pracovišti Proč by se káfiři měli podřizovat jakýmkoliv islámským požadavkům? Náboženská svoboda neznamená právo diktovat ostatním, co mají dělat. Požadovat speciálně vyhraněný čas na provádění modlitby je politický požadavek. Pokud to káfir nedovolí, pak se muslim modlit nemusí. Islámskému právu šaria to neodporuje. Šaria dokonce obsahuje pokyny, jak vynechanou modlitbu nahradit. Zatímco však modlitba spadá do oblasti náboženství, požadavek na káfiry už je požadavkem politickým. Důvodem islámského násilí je chudoba a útlak. To je totéž, jako kdybyste řekli, o Mohamedově suně nevím vůbec nic a stejně tak se vůbec nevyznám v medínském Koránu. V posledních devíti letech svého života se Mohamed průměrně jednou za šest týdnů zúčastnil nějaké násilné události. Muslimové jsou násilní, protože takový byl i Mohamed. Násilí je čistá suna a není k tomu zapotřebí ani chudoba, ani žádný vykonstruovaný útlak. Kromě toho téměř všichni džihadističtí vůdci pocházejí ze střední třídy a mají dobré vzdělání zdaleka nejsou chudí nebo utlačovaní. Umírnění muslimové mohou islám zreformovat zevnitř. Islám je náboženská, politická a kulturní doktrína, která je popsaná v Koránu, síře a hadísech. Jak může z této doktríny kdokoliv cokoliv zreformovat? Islám podle ní není možné měnit nebo reformovat. Muslim reformován být může, Islám ne. V 67% textu síry je obsaženo násilí, tedy džihád. Hadí si věnují džihádu pouze 21% textu. Korán se v 64% svého textu zabývá káfiry a každá zmínka o nich je netolerantní, nenávistná a negativní. Jak chcete něco takového reformovat? Islám nemůže zreformovat nikdo. Muslim si leda tak může nevybrat z nabízeného menu. To je přesně to, co takzvaně umírnění muslimové dělají. Násilí a nenávist tvoří součást doktríny, ale oni se rozhodnou, že to dělat nebudou. Stále však budou hájit islám a skrývat před káfiry jeho pravou povahu, ačkoliv se jí sami vyhýbají. Můžeme tedy říci, že umírnění muslimové skutečnou doktrínu popírají a když říkají, že neexistuje, tak nás klamou. Všech umírněných muslimů se nejprve musíte zeptat, zda věří v Korán a Mohamedovu sunu. Pokud ano, pak můžete uplatnit všechny argumenty uvedené v této podkapitole. Právo šaria je totéž co židovské právo. Právo šaria je založené na dualismu a podrobení. Hlásá nenávist ke káfirům a zotorčuje ženy. Má napomáhat dobytí světa, podrobování, útlaku a vyhlazení veškeré káfirské kultury. Právo šaria odporuje naší ústavě a říká, že nahradí naší formu vlády. Židovské právo učí, jak se má žít chovat, a s nebo nevěřícími žádné plány nemá. Židovské právo dokonce říká, že právo konkrétní země má větší váhu. Židovské právo není totéž, co právo šaria. Ty nejsi káfir, ty jsi člověk knihy. Tohle muslimové rádi říkají křesťanům a židům, když se ukáže, že vědí, co je to káfir. Káfiři nevěří, že Mohamed byl prorok, zatímco člověk knihy musí věřit, že byl posledním z proroků. Křesťan musí věřit, že Ježíš nebyl symbolem božím, že neexistuje svatá trojice, že evangelia nejsou pravdivá a že Ježíš nebyl ukřižován. Pouze pak z tohoto pohledu islámu je křesťan ale protože žádný křesťan nevěří doktríně, která odporuje evangelím, je křesťan, který chodí do kostela, obyčejný káfir. Žid musí věřit, že Tóra není pravdivá, že pouze Korán obsahuje pravdivé příběhy o Mojžíšovi, Davidovi, Abrahamovi a dalších židovcích praodcích. Když navíc ještě připustí, že Mohamed je posledním z proroků židovského boha, pak je to, podle islámu, člověk knihy a skutečný žid. V opačném případě se jedná o obyčejného káfira. Chovejte se k ním jako k přátelům. Vzdělávat někoho ve věci politického islámu můžete pouze, pokud souhlasí, že s vámi o islámu se bude bavit. Povídáme-li si s někým jeden na jednoho, mluvíme s ním jako s kamarádem. To je součástí vítězné strategie. Nikdy nebuďte bojovní. Neoponujte a nezapojujte do věci emoce. Buďte učitelem. Dhýmý je dobrý člověk, který se snaží dělat, co je správné. Nechce být fanatik a děsí se, že ho někdo obviní z rasismu. Zároveň je prosáklý mediální verzí oficiálního islámu. Chodil do školy, možná dokonce na univerzitu a tam se učil i oficiálním islámu a proto mu věří. Nehádejte se. Doplňte jen chybějící fakta o doktríně a všechno mu vyložte z kafirské perspektivy. Například, co to pro káfira znamená, když muslimská žena nosí burku nebo hijab. Poučte ho, co se píše v Suně. A nezapomeňte mu říci Mohamedův příběh. Stavění mostů a mezináboženský dialog Jedním z nejbolestivějších momentů je, když se díváte na kněze a rabíny, jak se s muslimy pouštějí do mezináboženského dialogu. Náboženští vůdci z řad dhýmí chtějí postavit most, ale netuší, jak se to dělá. Když se most staví v reálném světě, provede se nejprve průzkum obou břehů, na nich se má stavět. Dhýmí stavitelé se však pišní tím, že o muslimském břehu neví zhola nic. Dhýmí stavějí svůj konec mostu na vlastní ideologii a etice. Druhým koncem je pro ně tolerance, čímž se myslí, že uvěří všemu, co jim muslimové řeknou. Mosty takových dhýmí vůdců jsou postaveny na fantazii. Vlastně to nejsou mosty, ale duhy. Vidíte, jak je krásná tato iluze? Ale je to pořád jen iluze. Křesťané, židé, hinduisté a buddhisté se v podstatě odsoudili tím, že své doktríny zredukovali na soucit a toleranci. Tato emocionální kvalita je samozřejmě velmi důležitá, ale je nezbytné mít zároveň znalosti a znát pravdu. Jinak skončíte jen s naivním soucitem. A to je přesně to, co křesťané, židé, hinduisté a buddhisté v mezináboženském dialogu nabízejí: naivní soucit. No, a islámu se takový užiteční hlupáci hodí. Diskutujete-li s těmito dhými, pochvalte za jejich snahu o mír, ale upozorněte je na jejich nedostatek znalostí. Jsou to v podstatě narcisisti, kteří sledují, jak se debata točí kolem jejich vlastní dobroty, nikoli pravdy. Upozorněte je na jejich sebestřednost i na to, že skutečný soucit předpokládá také studium islámu. Řekněte jim, jak se islám již 14 let pokouší o vyhlazení všech káfirských náboženství. Ukažte jim, že období míru a koexistence jsou pouze dočasnými chvílemi odpočinku před dalším vyhlazováním. Přimějte je vracet se stále k tématu utrpení káfirů. Upozorněte je, že muslimové toto utrpení popírají a že za něj nikdy nepřevezmou odpovědnost. Viděl jsem umírněné islámské stránky. Někdo brouzdá na internetu a narazí přitom na laskavější a něžnější verzi islámu. Proč by to nemohla být pravda? Není v tom snad naděje? Internetové stránky slibují tolerantní a laskavý islám, nikoli ten hrozný extremistický islám. Toto je největší sen všech káfirů. Sen, že umírnění muslimové prosadí reformu. Tento sen však ignoruje jednu prostou skutečnost a sice že vahábyste i talibán jsou reformní hnutí, která se objevila ve 20. století, Přičemž ani jedno z nich doktrínu popsanou v islámské trilogii nezmírňuje. Opravdu se jen přesně řídí Mohamedovým příkladem. Proč je tedy vahábismu skutečný a pravý islám, a proč laskavější a něžnější verze islámu není možná? Islám znamená podrobení. Muslim je ten, kdo se podřídil. Islám je příčina, muslimové důsledek. Islám dělá muslimy, ne muslimové islám. Co říká muslim o islámu je nepodstatné. Existuje pouze jedna autorita a tou je Mohamed. Laskavější či něžnější islám je založený na islámu kázaném po 13 let v Mekce. Tento islám později vystřídal násilný medínský džihád. Dva různí Mohamedové, dva různé islámy. Odpovědí na volání po reformě by tedy bylo použití mekánského Koránu a islámu. Má to ale jeden háček. Islám není statický, islám je proces. Meka je začátkem tohoto procesu a nedá se jen tak vyškrtnout. Korán však jasně říká, že ten pozdější medínský islám je silnější a lepší. Medínský islám je dovršením procesu islámu. Není možné se ho jen tak zbavit. A pak je tu ještě další problém. Korán je dokonalý. Suna, Mohamedův posvátný vzor dokonalého života, je svatá. Jak můžete odmítnout něco, co je dokonalé? To by znamenalo označit medínský Korán za něco špatného a zlého. Odmítnutí událostí z medíny by také znamenalo odmítnutí kodexu, na němž se zakládá šaria. Je načase skoncovat s vlastní neznalostí a začít se vzdělávat v doktríně a historii islámu. Už to není nějak složité. Celý Korán, síra i hadísi se vejdou do jedné ruky a jsou v dnešní době i snadno srozumitelné. Zůstávat dál v nevědomosti je nemorální. Obraťte se na Mohameda, ne na nějakého imáma. Pak se dozvíte celou pravdu a nic než pravdu. Radikální islámské skupiny Co to znamená radikální? Znamená to zabíjení, loupení, zotročování, popravy, mučení, lhaní a džihad. Dokud je takové počínání namířeno proti káfirům, je to totéž, co dělal Mohamed. Pokud takto jednal Mohamed, není to nic radikálního. To Mohamed určuje, jaké chování je pro muslimy normativní. To, co se stalo v indické Bombaji, americkém světovém obchodním centru a ruském Beslanu, nebylo nic radikálního. Všechny tyto činy měly základ v Mohamedově suně. Umírnění muslimové používají Korán, aby radikálům ukázali, že se pletou. Kdykoliv se někdo při hovoru o islámu odkazuje pouze na Korán, buď to vás klame, nebo se ve věci nevyzná. Korán představuje pouze 14 islámského kánonu. To nestačí ani na výstavbu jediného z pěti slavných pilířů islámu. Síra a hadísi obsahují 86% islámského kánonu, který muslimy učí, jak se mají chovat. Hadísi se v 21% svého textu zabývají džihádem. Síra věnuje džihádu 67%. Který umírněný muslim může tato fakta popřít? Korán věnuje 64% slov káfirům, nemuslimům. Něco z toho pochází ještě z Meky a zdánlivě to slibuje i něco pozitivního pro káfiry, pozdější Korán však káfirům tuto šanci na dobro zase bere. Pravda je na straně radikálů neboli medinských muslimů. Mekánští muslimové klamou možná sami sebe, ale rozhodně klamou, přičemž nemají žádnou doktrínu, o kterou by se mohli opřít. Ať si kdokoliv říká, co chce, pokud to není Mohamed, nevěnujte tomu pozornost. Nepřekroucenou čistou pravdu se dozvíte pouze od jediného muslima, od odpadlíka, tedy toho, kdo islám opustil. Nepomlouvejte svatého proroka islámu. Citování Sýry a hadísů přece není očerňování ani pomlouvání. Mohamed zavedl pravidla znásilňování v rámci džihádu. Vlastnil sexuální otroky, říkal muslimům, že je správné, když bíjí své ženy, a smál se, když mu u nohou přistála hlava nepřítele. Tak se to píše ve Svaté knize. Příklady takového chování plní stránku za stránkou, táhnou se napříč Mohamedovým životem. Uvádění faktů přece není pomlouváním. V každém náboženství se najdou fundamentalisté. V jednom si musíme udělat jasno. V této záležitosti se jedná o politiku. Náboženství to je modlení, ráj a soudný den. Tyto věci se nás netýkají. Tvrzení o fundamentalistech předpokládám, že je islám srovnatelný s jinými politickými systémy a náboženstvími. Toto tvrzení ku podivu uslyšíte pouze od lidí, kteří o doktríně politického islámu nic nevědí a nemají ani tušení, co je Suna. Mohamed je dokonalý. Všichni muslimové bez výjimky ho mají napodobovat až do nejmenších detailů. To má být ten zmíněný fundamentalismus? Pokud ano, pak by každý muslim musel být fundamentalista. Taková je Suna. Mezináboženský dialog nám umožní se s muslimy setkat a změnit je. Tak změníte pár muslimů. A co? Změníte tím islám? Ne. Změní muslimové islám? Ne. Islám vychází z Koránu, Sýry a hadísů. A to se nezmění. Můžete napravit nějakého muslima a udělat z něj odpadlíka, ale islám nezreformujete. Korán obsahuje řadu míromilovných veršů. Co to dokazuje? Existují muži, kteří ze žárlivosti zabili své ženy. To, že po většinu života žili spořádaně, nemění ani na okamžik nic na tom, že se provinili vraždou. Pouze v sedmi procentech Hitlerovy knihy Mein Kampf je vyjádřena nenávist k židům. To znamená, že je z 93% v pořádku. Mein Kampf je tedy dobrá kniha? No to je směšné. Všichni muslimové vás klamat nebudou. To opravdu ne, z mnoha různých důvodů. Ale klamání káfirů ve věci islámu není z jejich pohledu neetické. Opravdu chcete obchodovat s někým, kdo dostal tajnou instrukci, že má lhát, pokud to pomůže islámu? Každý muslim má trojí povahu – mekánskou, medínskou a kafirskou. Pokud se zrovna projevuje ta kafirská a řídí se zlatým pravidlem, je upřímný. Ale tato upřímnost je důkazem jeho kafirství nikoli islámské přirozenosti. Všechno závisí na interpretaci. Je pravda, že v Koránu je řada věcí, které můžeme interpretovat různě. Muslimové například mají přikazovat vhodné a zakazovat zavažení hodné. To jsou slova verše z Koránu. Interpretace se týká toho, kdo a jak přesně danou věc dělá. Ale to je věc náboženství. Způsob, jakým se má zacházet z káfiry, to už není náboženská otázka. Je pravda, že Korán nabízí dva různé způsoby, jak zacházet z káfiry. Je v něm tolerance i džihád. Ale v tomto případě nejde o způsob interpretace. Tolerance se doporučuje, když ještě islám není dost silný. Teprve když má potřebnou moc, nastupuje džihád. Argument o interpretaci je pokusem, jak se vypořádat s dualismem v Koránu. Obvykle ho uslyšíte v souvislosti s prohlášením, že v Bibli jsou dobré i špatné verše. Dnešní židé se přitom těmi špatnými neřídí. Nevyhazují lidi do vzduchu, prostě si to tak nevykládají. Proto kdyby muslimové také vykládali Korán správně, mohli bychom spolu vycházet. Potíž je v tom, že muslimové Korán interpretují správně podle Mohameda. Korán je dualistický text. Někteří muslimové hrají hodného policajta a pár z nich dělá toho zlého. Dualismus slaví úspěchy a dhýmí předstírají, že hodní policajti budou Korán interpretovat správným způsobem a změní tak uvažování zlých policajtů. Kde pak? Správná interpretace islámu je, že zlí policajti mají nad těmi hodnými převahu. Další přístup k interpretaci je šaria. Šaria je klasickou interpretací Koránu a Suny těmi nejlepšími islánskými učenci. Šaria například říká, že džihad znamená zabíjení káfirů, ne nějaký vnitřní boji. To je správná interpretace Koránu. Všechny uvedené argumenty mají stejný cíl – využít politickou doktrínu k vytvoření celkového obrázku o islámu. Kapitola 6. Mýty oficiálního islámu Úvod Úplně každý bod oficiálního islámu je v lepším případě polopravdou. A protože řada lidí těmto polopravdám věří, je velmi důležité vědět, jak dokázat, že nejsou pravdivé. Zde je podrobně popsáno, jak vyvracet tyto omily. Islám je podobný křesťanství a judaismu, Všechna tato náboženství vyznávají stejného boha. Islám ale není pouze náboženství. Je to kompletní civilizace s politickým systémem práva šaria a arabskou kulturou. To islámská politika je zloubná nikoli náboženství. V Koránu je 64 textu věnováno politice zacházení z káfiry nikoli tomu, jak se má muslim chovat. Síra tedy Mohamedův životopis, věnuje 67% svých slov džihádu. Náboženství tu hraje jen nepatrnou roli. Než Mohamed přišel s politikou a džihádem, moc se mu nedařilo. Za svůj úspěch vděčí islám dokonce i dnes politice. Islámské náboženství je takový ochranný plášť pro politický islám. Lidé o islámu neuvažují jako o politickém systému, ale jako o náboženství. A náboženství kritizovat nemůžete, protože nemůžete kritizovat ani islám. To politickému islámu hraje do karet. Ústřední etickou zásadou křesťanství i judaismu je zlaté pravidlo. Islám nevyznává zlaté pravidlo, ale dualistickou etiku s jedním souborem pravidel pro muslimy a druhým pro káfiry. Korán opakovaně říká, že svatá písma židů a křesťanů jsou skažená a plná chyb. Korán definuje Aláha a hebrejská Bible zase definuje židovského boha. Aláh židy odsuzuje a proklíná, zatímco Bůh v hebrejské Bibli má židy rád. Křesťanský Bůh je definován v Novém zákoně. Lidstvo má rád. Alách lidstvo rád nemá, ale káfiry, nemuslimy, přímo nenávidí. Rád má pouze muslimy. Korán trvá na tom, že Ježíš nebyl syn Boží a že nebyl ukřižován ani nevstal z mrtvých. Korán říká, že křesťanská nejsvětější trojice je Bůh, Marie a Ježíš a dodává, že žádná nejsvětější trojice neexistuje. Korán odmítá všechny principy křesťanství. Ježíšovi se v Koránu říká Isa. Isa není Ježíš. A stejně tak Můsa v Koránu není Mojžíš Story. Žádný prorok s židovským jménem, kterého v Koránu najdete, není ve skutečnosti stejný jako prorok v Tóře. Tvrzení o schodnosti náboženství ve víře Abrahamově vzešlo čistě ze strany islámu a není nijak doloženo. Judaismus a křesťanství mají společnou hebrejskou Bibli jako platné písmo slaté. Islám však platnost hebrejské Bible popírá. Dobří muslimové jsou důkazem, že je islám dobrý. Samotní muslimové nedokazují o islámu vůbec nic. Islám je doktrína popsaná v Koránu, síře a hadísech. Neexistuje naprosto nic, co by kterýkoliv muslim mohl s doktrínou islámu udělat, kromě toho, že si vybere, kterou její část bude následovat. Slovo islám znamená podrobení. Slovo muslim odkazuje na toho, kdo se podřídil. To určuje příčinu a následek. Islám je příčinou, muslimové následkem. Muslimové nejsou příčinou islámu. A kromě toho, co je to vlastně dobrý muslim? Káfiři tím míjí, že dobrý muslim je někdo, kdo se zdá být milý. Ale to je čistě subjektivní a osobní hodnocení. Jediným měřítkem dobroty muslima je islámská doktrína. Dobrý muslim se řídí Koránem a Sunou. Takže i když se některý muslim zdá být milý, o Koránu, síře a hadísech to nic nedokazuje. Byla by chyba myslet si, že všechno, co muslim dělá, je čistý islám. Ty, kteří se označují za muslimy, zároveň láká káfirská civilizace. Jen málo muslimů vyznává čistý islám. Muslimové jsou také částečně káfiry a jejich dobrota je důsledkem jejich káfirské, ne islámské povahy. Jsou-li muslimové na káfiry hodní, je to proto, že se řídí zlatým pravidlem křesťanskou, židovskou, buddhistickou, hinduistickou nebo ateistickou etikou, ne islámským etickým dualismem, který tvrdí, že muslimové by se s káfiry přátelit neměli. Neexistují žádní džihadisté, pouze extremisté. Takové nálepkování vychází buď čistě z přístupu dhýmí, nebo se jedná o klam, takzvanou takíju. Pokud se řídíte Mohamedovou sunou, tak nemůžete být extremista. Islám se k moci dostal s pomocí devět let trvajícího násilí, kdy se v průměru každých šest týdnů odehrál nějaký násilný čin. Džihad není extremistický, jde o v základní politické doktríny islámu. Jinak řečeno, žádný z džihadistů z 11. září nebyl extremista. Byli to výjimeční muslimové, kteří následovali Mohamedovu sunu. Islámu je třeba v maximální možné míře vyhovět. Toto je přístup dhýmý, sloužení potřebám islámu, založený na neznalosti a strachu. Kterýkoliv student islámské historie vám může ukázat, že islám je spokojený teprve, když hostitelská kultura přijme šaríu. Mohamed nepolevil, dokud se všichni v Arábii až do posledního člověka nepodřídili islámu. Vyhovění potřebám islámu znamená konec svobody slova, svobodného myšlení, náboženské svobody, svobody tisku a naší civilizace. Jedním z důkazů velkoleposti islámu, který muslimové předkládají, je islámský zlatý věk, nejlepší období lidstva. Zlatému věku se podrobně věnuje sedmá kapitola, ta příští. Příčinou násilí páchaného muslimy je chudoba a útlak. Toto vysvětlení funguje nejlépe, pokud jste jedním z těch marxistů, kteří věří, že ekonomika a materialismus je hybnou silou lidského chování. Kdokoliv, kdo studoval islámskou doktrínu a historii, ví, že islám je založen na násilí a že bez násilí by Mohamed skončil neúspěchem. Džihad byl nejlepší Mohamedův vynález a v Medíně mu dopomohl k úspěchu. V Mekce to Mohamed ještě zkoušel s náboženstvím, ale neuspěl. K násilí, které muslimové páchají na káfirech, vybízí čistá islámská doktrína. Za své intelektuální základy vděčí západ islámu. Poté, co islám zničil řeckou kulturu Anatolie a Středomoří, přeložili arabští křesťané řadu dochovaných řeckých a římských textů do arabštiny – když se později Evropa začala zpamatovávat ze zničení římské říše barbary a byzantské říše islámem, staly se arabské překlady součástí zotavovacího procesu a staré texty byly znovu přeloženy do evropských jazyků. V důsledku zničení řecké kultury a zachování textů křesťanskými Araby je nyní islámu připisována zásluha za záchranu evropské kultury. Zkuste si představit, že máte vzácnou uměleckou sbírku a někdo vám ji ukradne. Pak vám zloděj ještě vypálí dům. Poté policie odcizenou sbírku vypátrá. Budete zlodějům děkovat za to, že vám ji zachránili? Křižácké války byly velké zlo. Evropští křesťané se v průběhu křižáckých válek dopustili několika tragických chyb. Největší z nich byl útok na Konstantinopol a fatální oslabení řecké byzantské říše. Tento útok vedl k úspěchu islámu při podrobování řeckých byzantinců, což byla pro lidstvo jedna z největších tragédií. Další hroznou chybou bylo zabití tisíců Židů na cestě do Jeruzaléma. Pro následování Židů sedělo na více než jedné křížové výpravě. Křižácké války však zároveň byly jedním z mála příkladů, kdy evropští křesťané přišli na pomoc svým trpícím pravoslavným bratrům. Nezapomínejte, že šlo o obranou válku. Islám napadl a porobil křesťany na Středním východě. Pravoslavní křesťané volali o pomoc a evropští křesťané jejich prozbu vyslyšeli. Později už většina křesťanů utrpení svých pravoslavných bratří vytrvale ignorovala. Většina muslimů je umírněných a extrémistů je jen pár. Toto je dokonalý příklad tvrzení o islámu, které je založené na zlatém pravidlu a neznalosti nebo klamu, doktríny a historie islámu. Jediným měřítkem pro posuzování muslimů je islám. Ne naše etika. Zde nám poslouží pouze Korán a Suna. Kterýkoliv muslim, který se řídí doktrínou, ať už mekánského nebo medínského islámu, je umírněný. Medínští muslimové, džihadisté, jsou umírnění stejně jako ti mekánští. Pouze odpadlík je extrémista, protože odpadlitství je v islámu vnímáno jako extrém a jako takové je odsuzováno. Islám je vyložen v Koránu. O Mohamedovi se nikdy nemluví. Toto je velkým mýtem oficiálního islámu. Jakmile si nastudujete Mohameda, poznáte islám. Jakmile poznáte Mohameda, budete vědět, že jste káfir a že cílem islámu je zničit vás i vaši kulturu. Proto primární instrukce oficiálního islámu zní: nikdy nemluvit o Mohamedovi pouze o Koránu. O knize, o které už všichni slyšeli, ale nikdo ji nečetl. A má se za to, že jí není možné porozumět. Pouhá víra v hlubokou povahu Koránu není nic jiného než pověrčivost. pokusí se někdo vysvětlit islám na základě Koránu, ví toho o tématu velmi málo. Okamžitě obraťte konverzaci k Mohamedovi s pomocí Koránu islám neporazíte, pokud nejste opravdu velmi zdatní. S pomocí Mohameda však může kdokoliv snadno předložit důležitá ideologická fakta. Ze tří textů islámu, Koránu, Síry a Hadísů, obsahuje Korán okolo 14% celkové doktríny. Islám je tvořen z 86% Mohamedem, a ze 14 Koránem. Chcete-li poznat islám, nastudujte si Mohameda. Všimněte si, jak je geniální, že pozornost káfiru má těžiště v islámu, ne v suně. V běžném povědomí je skutečnost, že abyste porozuměli islámu, musíte pochopit Korán. Naše generace se to tak učila ve škole. Dříve se ani nepoužívalo slovo islám. Namísto toho se říkalo Mohamedánství. Takové označení je blíže pravdě, protože spíše odkazuje na Mohameda. Jenomže dnes všichni nejprve sáhnou po knize, které nemohou rozumět. Po Koránu. Korán je napsaný tak, že mu není možné porozumět bez Mohameda. Většinu vzdělaných káfirů nikdy ani nenapadne na Mohameda pomyslet. Žijí v nevědomosti a věří tomu, co muslimové říkají. Ty špatné věci v Koránu jsou důsledkem chybné interpretace. Naštěstí všechny ty špatné věci v Koránu byly interpretovány v šarí, takže si s interpretací nemusíte lámat hlavu. Šaria říká, že verše o boji ve jménu Aláha znamená zabíjení káfirů. V Koránu nejsou žádné špatné věci – Korán je ve své podstatě zcela jasný. To, že se v něm opakovaně mluví o násilí, z něj nedělá nic špatného. Všechno v Koránu je čisté islámské dobro. I džihad je součástí tohoto islámského dobra. Celé pojetí dobra a zla je ve skutečnosti neislámské. Islám vychází z toho, co je a co není dovoleno. Dobří muslimové, extrémisty napraví. Dokud muslimové vyznávají sunu, jsou dobrými muslimy. Pouze medínští muslimové jsou extrémisté, protože uznávají medínskou doktrínu džihádu. Extrémisté a džihádisté jsou tím samým. Ve skutečnosti jsou džihádisté těmi nejlepšími muslimy a nápravu nepotřebují. Korán jim dává politickou moc nad mekánskými muslimy, tedy těmi, kterým my říkáme dobří muslimové. Mekánští muslimové jsou podřízeni medínským, takže jakákoliv reforma by musela vzejít od medínských muslimů, nikoli od těch dobrých mekánských. Islám je tolerantní náboženství. Podívejte se, co nám říká Sunat. Když se Mohamed stal aláhovým prorokem, praktikovalo se v Kábě v mechce 360 náboženství. Arabové byli velmi tolerantní. Do příchodu Mohameda Arábie nepoznala náboženské války. Po jeho příchodu nastalo mučení, vraždění, popravy, zotročování, znásilňování, krádeže a podvody. Po 23 letech vlády Mohameda nezůstalo v Arábii žádné jiné tolerované náboženství. Mohamed byl ke všem káfirům naprosto nesnášenlivý. Byl to jeden z nejnesnášenlivějších lidí, kteří kdy žili. Proto je islám jedním z nejnesnášenlivějších politických systémů v historii. Islám má zlaté pravidlo Ukažte mi islámské zlaté pravidlo – Není ani v Koránu, ani v Síře, ani v Hadísech. Samotné pojetí káfirů znamená, že zlaté pravidlo není možné. V islámu žádné zlaté pravidlo neexistuje, protože islám rozděluje lidstvo na dvě nerovnocené skupiny, na věřící a káfiry. Poté, co se Mohamed stal Aláhovým prorokem, napadl každého, kdo s ním nesouhlasil. V útocích, nejprve verbálních a pak fyzických, pokračoval tak dlouho, dokud všichni nepřistoupili přesně na to, co řekl. To není zlaté pravidlo, ale Suna. Mohamed se neřídil zlatým pravidlem, takže není v Suně a není ani v islámu. Islám je skvělou součástí západní kultury. Americká a evropská kultura je založena na morálním principu zlatého pravidla. A intelektuálním principu kritického myšlení. Zlaté pravidlo je vepsáno do Americké deklarace nezávislosti a ústavy. Máme naprostou právní rovnocenost pohlaví, ras, náboženství a svobodu myšlení, ideí a médií. Islám svou dualistickou etikou a logikou všechny tyto principy popírá. Usiluje o eliminaci celé naší civilizace a rozhodně není její součástí. Není ani možné, aby byl součástí naší civilizace, protože odmítá naše ústřední hodnoty. Islám je náboženství svobody. To je urážka islámu, protože islám je civilizací otroků. Mohamed byl Aláhovým otrokem, muslimové jsou Aláhovi otroci, Mohamed zotročil všechny, kdo nesouhlasili s tím, co říká. Každý muslim je otrokem šarie. Svoboda je v islámu anatémou. Za opuštění islámu je rozsudek smrti. Nejhorší zločin je v islámu odpadlictví. Co je to za svobodu, když nemůžete odejít? Kapitola 7. Zlatý věk. Úvod. Je důležité pochopit skutečný islámský zlatý věk, neboť se jedná o argument velmi často používaný jako důkaz nesmírné intelektuální síly islámu. Zlatý věk je součástí oficiálního islámu a je to takia, tedy klam. Islámský zlatý věk nastal na dvou místech v Maurském Španělsku a v Bagdádu v devátém a desátém století. Často opakovaná velká lež zní, že islám stvořil na zemi ráj, v němž křesťané, židé a muslimové žili v míru. Všichni spolu vycházeli, lidé byli bohatí a islámští učenci šířili vědomosti v nebývalé hojnosti. Zatímco Evropa žila v době temna, islám byl světlem tohoto světa. Evropané se z temnoty dokázali vymanit pouze díky islámskému vědění. Toto je stručná verze toho, co popisují profesoři s přístupem dhýmí v pracích, jako je Oxford History of Islam. Pojďme se tedy podívat na islámský zlatý věk. Vezměme to pěkně po pořádku. Islám vtrhl s mečem v ruce do Bagdádu a Španělska. Zabil tolik lidí, že se přeživší vzdali. Ti, kteří se vzdali, ale nekonvertovali, byli znásilněni, oloupeni a s výjimkou těch, kteří byli zotročeni a posláni do jiné části islámské říše, se z nich stali dýmí. Jak zlatý vám takový začátek připadá? Muslimští páni teď byli novými vládci, kteří zavedli právo šaria. Jaká byla úroveň kultury muslimů v době, kdy z Bagdádu udělali řížské město. Islám měl za sebou teprve 100 let po smrti Mohameda. Korán byl první knihou, která kdy byla v arabštině napsána. Veškerá architektura se stávala z chatrčí zbláta. Arábie byla stěží na hranici bronzového věku. Panovaly pověry a Mohamedova věda, jak se píše v hadísech. První lidé byli 90 stop vysocí. Jedno křídlo mouchy přenáší nemoc, zatímco druhé křídlo je lékem na tuto nemoc. Černý kmín vyléčí všechny nemoci kromě smrti. Indická voná tyčinka vyléčí sedm nemocí. Met je lék na průjem. Horečka je způsobena žárem pekla. Slunce zapadá večer pod aláhovým trůnem. Toto byl stav islámského vědění v době, kdy islám dobil Bagdád stojící na křesťanské půdě dnešním území Iráku. Stručně řečeno, islám nepřinesl na intelektuální úrovni nic, s čím by se dal zahájit Zlatý věk. Vědění Zlatého věku v Bagdádu pocházelo od podrobených židů, křesťanů, peršanů a hinduistů. Arabské číslice a nulu převzal islám od hinduistů, parabolický oblouk od asiřanů, kupole od peršanů a valenou klenbu od římanů. Nevzdělaní džihadisté najednou vlastnili nejlepší mozky světa. To vysvětluje, proč byl takový rozsah islámského vědění přeložen do arabštiny křesťany. O'Larryho kniha, jak se řecká věda dostala do rukou Arabů, uvádí seznam nejznámějších učenců v Bagdádu, abásovském chalifátu, zlatého věku. Z uvedených 22 muslimských učenců bylo 20 křesťanů, jeden peršan a jeden muslim. Všichni měli arabské jméno, takže se předpokládalo, že to byli muslimové. To křesťanští asiřané přeložili řecké filozofy do syrštiny a poté do arabštiny. Křesťané měli dlouhou tradici vzdělávání a bádání, kterou převzali od řeků, židů a římanů. Muslimové nic takového neměli. Řecké a římské vědění museli muslimům přinést křesťanští káfiři. Muslimové si paradoxně připisují veškeré zásluhy za to, že s pomocí překladů ochránili řecké vědění před dobou temna. Dalším příkladem připisování zásluh jsou irácké historické texty, které tvrdí, že Asiřané, Sumeři a Babyloniané byli Arabové. Díky tomu si Islám může připsat zásluhy i za dřívější práce. Islám velkolepě tvrdí, že měl vyspělou medicínu, která byla v té době nejlepší na západě. Hlavními lékaři však byli křesťané a židé po dobu 200 let působili na dvoře bagdátského chalífa lékaři z rodů baktišů, což byli asirští křesťané. Bagdátský zlatý věk odezněl s tím, jak pokračovalo pro následování křesťanských dhýmí, kteří nakonec konvertovali k islámu. Jakmile se z pokladnice kafirských talentů staly muslimové, vytratilo se ze zlatého věku všechno zlato. Ve Španělsku to bylo prakticky totéž. Podívejme se na dokonalou společnost křesťanů, židů a muslimů, žijících vedle sebe v naprosté harmonii. Maorské Španělsko je vypodobňováno jako vrcholný bod multikulturní existence a dokonalý prev islámské společnosti. Islám stoupil do Španělska s mečem. Invaze zahájila 800 let dlouhou válku s křesťany, kteří bojovali proti nepolevujícím islámským vpádům na hranici mezi Španělskem a Evropou. Osmiset leté válčení to není nic zlatého. Kdyby islámské Španělsko skutečně bylo o ním zlatým věkem, proč by Španělé umírali v zuřivých bojích ve snaze vyhnat muslimy pryč? Proč je islámský imperialismus vykreslován jako něco krásného? Teď to trochu vypadá, Jakoby neexistovala žádná alespoň trochu hodnotná islámská intelektuální práce. To by nebyla pravda. Ale propaganda Zlatého věku je natolik silná, že je potřeba poukázat na to, že Zlatý věk nebyl takový, jak se o něm říká. Není to důkaz skvělého multikulturního islámského ráje a skvělých intelektuálních úspěchů. I muslimští učenci se totiž museli spokojit s intelektuálním světem, jak ho vymezoval Korán a Suna. Myšlenky, které se ubíraly za tyto úzké a přísné hranice, byly zakázány. Averroes byl jedním z nejznámějších učenců Maurského Španělska. Těšil se velkému vlivu u křesťanů i židů. Jeho práce však nebyly dostatečně islámské, a tak byl vyhnán. Vrátit se směl až krátce před smrtí. Většina jeho spisů byla spálena. Žádný islámský směr ho nenásledoval. Pouze Evropané si vážili jeho moudrosti. Al-Farabi byl muslimský myslitel první kategorie. Používal řeckou logiku a s ní došel k závěru, že logické myšlení je nadřazeno zjevením. To bylo z pohledu islámu kacířství používal při studiu Koránu kritického myšlení a odmítl předurčenost. Jeho příklad podporuje domněnku, že i nejlepší muslimští učenci byli z části káfiři. al chorezmí byl islámský učenec v oblasti matematiky a astronomie. Přeložená díla tohoto učence zprostředkovali káfirům hinduistickou matematiku – jeho práce se staly základem algebry a algoritmů. Dokonce ani v průběhu Zlatého věku nedosahovaly muslimské učené výstupy velkého významu a byly závislé na káfirech. V moderním světě muslimové nezískali jedinou čistě muslimskou Nobelovu cenu za vědu, medicínu nebo chemii. Osm cen bylo uděleno muslimům, kteří spolupracovali s káfiry v káfirských zemích. Za muslimský výzkum v muslimském národě však nikdy Nobelova cena udělena nebyla. Ano, existují muslimští myslitelé, kteří dokážou vyprodukovat dobrou intelektuální práci, ale jedná se o mimořádné jedince a není to běžné. Saudská Arábie je zemí s nejčistší formou islámu. Má k dispozici nepředstavitelné množství miliard na podporu jakéhokoliv projektu, který si vybere. V roce 2003 přitom soudové zaregistrovali pouze 171 patentů. Porovnejte to s 16 328 patenty Jižní Koreje. Proč tomu tak je? Nejedná se o žádný moderní jev. Takhle je to už 14 let. Jediné vysvětlení spočívá v povaze islámu a jeho omezování svobody vyjadřování, vzdělávání, lidských práv a tak dále. A je tu ještě jedna věc, které bychom měli věnovat pozornost. Co islám s pomocí znalostí káfirů vytvořil? Některé z nejlepších prací byly o matematice, ale prakticky to nikdy nikam nevedlo. Alchorezmí možná vymyslel algoritmus, ale byli to káfiři, kdo pro něj našli využití v počítačích. Algebra byla jen myšlenkou na papíře, teprve káfir Isaac Newton ji použil pro rozvoj kalkulu a diferenciálních rovnic. S jejich pomocí pak byl schopen popsat, jak planety obíhají po svých drahách. V době, kdy káfiři používali sklo do dalekohledů a mikroskopů, muslimové zasklívali okna v myšitách. Dnešní třetí díl šesté části politického islámu končí. Závěrečný díl šesté části politického islámu, věcná argumentace, jak debatovat o islámu, si budete moci poslechnout opět za týden v obvyklý čas. To je pro dnešek vše. Čas určený pro cyklus o politickém islámu uplynul. Od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia se s vámi loučí. A na setkání za týden se těší Ivan Votava.